chcete? Ne, no, mě tady furt klepou na okno, provokujou mě a hážou mi sem do okna bouchačky. Je to velmi strašný a to říká. Přestaňte mluvit, kdo, kde a kdy? Včera večer mi klepali na okno. Kdo? No ty cikáni. Kde? Vylině. Ulice. 26. Dobrá. Za 10 minutách jsme a vyřešíme ten váš absolutní, dementní, sexualistický problém. Jo, ale je to velmi strašný, klepou mi na okno. Já vždycky otevřu a podívám, tak mám to bouchnou rádia. Je to velmi strašný. Tím bohu, pojďte bouchačku taky. Jo, tak jo. No tak. Tak jo, já to Ano, tady to už tam bude naslyšenou.